and celebrate them. For the Alliance! Vítám vás všechny u druhého dílu našich rozborů, ve kterém si kompletně rozebíráme dva nejnovější cinematiky. Ano, konečně jsem řekl cinematiky a ne cinematiky, doufám, že už vás to nebude tak triggerovat v komentářích. Z nejnovějšího peče 735, kde nám byly ukázány dva nové cinematiky, jak z hordiácké, tak taktéž z alianční strany. A popisují události těsně poté, co byl Sargeras poražen, jeho meč Goribal byl zapichnut do planety Azerothu a Aliance a Horda měla mezi sebou uzavřít takový, dalo by se říct, mír. Dnes nás teda čeká druhý cinematik a tím bude alianční, jelikož jak možná víte, už jsem natočil hordiácký, pokud jste ho náhodou neviděli, tak link najdete v popisku videa a já už bych to nyní nějak neprodlužoval a vrhnul se přímo do samotného cinematiku s českýma titulkama. A hned poté, jak jej uvidíte, tak se samozřejmě vrhneme na samotný rozbor. Like many of you, I know firsthand the pain of loss. My father, King Varian Rin, gave his life to save his people. He knew that no one, not even a king, is more important than the Alliance. And because he and so many others had the courage to make that sacrifice, we did the impossible. We defeated the Burning Legion. Spymaster Shaw. Back so soon? But by living our lives, our joy. I need to speak with him. These are the gifts of the Fallen. Now. And we must cherish and celebrate them. For the Alliance! We've observed an unusually large cluster of goblins in Silithus, and the numbers are increasing. Goblins aren't the most charming people, but they do things for a reason. And those reasons usually involve money. So, the Horde has found something valuable then? They have indeed. This. What is this? We don't know. It would seem the Horde does, and we must find out more. Agreed. We have eyes on it. Rozhodně stejně jako hordiácké, luxusní. No, kde začít? Myslím, že úplně nejlepším bude začít od samotného začátku cinematiku, jelikož jak už možná víte, během hordiáckého jsem již stručně popsal, co se dělo právě před těmihle událostmi a tím pádem si myslím, že je úplně zbytečné to tady zmiňovat znova. Cinematik tedy začíná luxusním proslovem samotného Anduina Vrina před památníkem, který je samozřejmě věnován jeho otci, tak taktéž vojákům, kteří padli při prvních vyloděních a vlastně úplně při prvních kontaktech s takzvaným Broken Shore, což je lokace na Broken Isles neboli Zlomených ostrovech, kde se má nacházet samotná hrobka Sargerase, neboli Tomb of Sargeras. Tenhle proslov je sledován stovkami, možná i tisícemi lidí, kteří sice pamatují a stále jich bolí smrt krále Variana Vrina, ale taktéž doufají, že můžou najít novou budoucnost v jeho synovi, Anduinu Vrinovi. Kromě obyčejných lidí avšak ho sleduje taktéž jeho, dalo by se říct, tak trochu generál, nebo spíše učitel. Ano, učitel bude vhodnější slovo, jelikož generál byl prakticky pro samotného Variana Vrina. A tenhle člověk, no napůl vlkodlak, který ho sleduje, se jmenuje Ghen Greymane. Bohužel anebo bohu dík je přerušen mužem, který se proplíží přes dav a jmenuje se Spymaster Matthias Shaw, který jak možná víte je hlavním vůdcem speciální jednotky Stormwindu, která se jmenuje SI-7.
Mathias Shaw informuje Gena Greymana, že si musí urychleně promluvit s Anduinem Vrynem a tak se má taktéž stát o chviličku později za samotným monumentem. Zde jak Anduinu Vrynovi, tak taktéž Genu Greymanovi řekne, že v Silithusu, což je vlastně neutrální lokace, která se nachází v Kalimdoru, se začíná shromažďovat stále více a více goblinů okolo rány ve světě, která byla způsobena právě samotným Sargerasem. Následně poté, co je řečeno, že goblini většinou dělají všechno pro peníze a že nejspíše našli něco důležitého právě v téhle lokaci, tak mu má Mathias Shaw předat malý fragment Azerajtu, který se mu podařilo anebo jeho jednotkám ukořistit. A jakmile se ho Anduin Vryn znepokojeně zeptá, co to je, tak mu Mathias Shaw řekne, že nemá ponětí, ale samozřejmě sledují gobliny a budou mu když tak dávat další informace, kdyby náhodou se dělo něco více. Anduin tedy okamžitě přikáže, ať tam pošlou jednotky a dozví se mnohem více právě o téhle látce, kterou tihle goblini těží. A tím se dostáváme vlastně do toho shotu, který jste mohli vidět i v předchozím cinematiku a ve kterém goblini těží právě samotný Azerite, zatímco jsou sledováni právě nějakým agentem SI7. Nyní chtěl bych upozornit, že tohle má být nějaký obyčejný agent SI7. A není to vůbec nic speciální. Žádná Varisa Windrunner anebo podobné, co jste někteří lidi spekulovali. Tohle bychom měli avšak všechno pro samotný cinematik. A nyní se pojďme podívat na nějaké zajímavosti, které jste mohli vidět právě v samotném cinematiku, stejně jako jsem upozornil na ty hordácké, jelikož, jak jsem říkal v minulé epizodě, i tahle má v sobě hodně maličkých věcí, které opravdu vylepšují jak vyprávění, tak taktéž grafickou stránku samotného cinematiku. Nyní jako první bych chtěl upozornit na jednu opravdu maličkou a nepostatnou věc, kterou jste mohli vidět právě v tomhle cinematiku. A tím je ten malý zvuk, který jste mohli slyšet, když Gen Greymane poprvé promluví na Mathiase Shaw. Spymaster Shaw. Back so soon? Tohle pro ty, co nepostřehli, tak se mělo jednat o to, že vlastně Mathias Shaw, když ho poprvé Gen Greymane uviděl, tak vyšel ze stealthu. Jednoduché, tohle byla pouze taková maličkost, kterou se Blizzard rozhodl dát přímo do samotného cinematiku pro ty bystřejší, jelikož víte co, Gen Greymane na něho poprvé promluvil, zatímco on se plížil, tak mělo být jakože zvuk, že se prostě oddělal ze stealthu. A byl tam použit trošičku alternativní zvuk, než můžete samozřejmě slyšet ve hře, aby to nebylo tak okaté. Nyní se už ale opravdu pojďme podívat na nějakou důležitou událost ze cinematiku a tím, jak možná všichni víte, je Mathiasův knírek. Ne, dělám si prdel, ale víte co, všichni na to upozorňovali, jelikož nikdy jste neviděli takový knírek ve Warcraftu, přiznejte si to. Přiznejte. Dokonce i ve starších obrázcích vypadal takhle. Takže tady musím jenom zatleskat Blizzardu. Ne, dobře, nyní už se pojďme podívat na opravdu tu nejzajímavější věc ze samotného cinematiku a to je, když Mathias Shaw předá Anduinu Vrynovi samotný Azerite, když mu ho dá vlastně do ruky. Zde je perfektně znázorněno právě to, co jsem říkal o té kvalitě a vlastně autentičnosti těch samotných cinematiků. Když se totiž Anduin poprvé dotkne Azeritu, tak v něm můžete vidět takový ten my precious pohled. Chápete, takový ten pohled, když poprvé prostě Anduin pocítí sílu samotného Azeritu, což je vlastně krev Titána, který se nachází v Azerothu. Pro ty, co náhodou neví, anebo neviděli moji minulou epizodu, Azerite je jak kdyby krystalizovaná verze krve Titána Azerothu, ze které, vlastně z té krve, bylo původně ještě 10 000 let zpět vytvořená takzvaná studna věčnosti. A jak asi víte, síla právě z téhle studny zotročila celou civilizaci trollů, kteří později samozřejmě začali vylézat z lesů, začali okolo celé vlastně té studny budovat svoje města a proměnili se na takzvané highborn elfy, neboli urozené elfy, zatímco ostatní, kteří byli vlastně trošičku v ústraní, se jmenovali noční elfové, i když předtím to bylo ještě trošičku komplikovanější, ale to si teď nebudeme rozebírat. Jednoduše řečeno, byla to krev Titána, která se dokázala zotročit celou civilizaci a vlastně na které krvi jsou elfové závislí prakticky doteď, jelikož jak možná víte, jak vysocí, tak taktéž krvaví elfové stále potřebují nějaký zdroj energie, za pomocí kterého můžou uživit vlastně své potřeby, jelikož kdyby to neudělali, tak by se proměnili do takzvaných Withered, které jste mohli vidět během Legionu. No, myslím, že právě v tomhle momentu, právě v samotném cinematiku, bylo perfektně znázorněno, jaká by byla první reakce Anduina Vryna právě na takhle mocnou látku. A proto tohle je prakticky jediná zajímavá scéna ze samotného cinematiku, která si opravdu zasloužila, aby jsem si o ní trošičku promluvil. Dále už zde avšak není nic speciálního, o čem bychom si mohli popovídat.
A proto by to bylo asi všechno pro tuhle epizodu. Já vím, že bude možná trošičku kratší, ale bohužel, jak jsem říkal, většina věcí byla vysvětlena právě v hordáckém cinematiku. Nyní je zde spousta věcí, o kterých by mohl polemizovat. Třeba jestli krev Azerothu může konupovat rasy stejně jako fel magie, i když víme, že samozřejmě krev Azerothu se skládá z arkanické magie, takže arkanického původu. A jestli teoreticky by mohla skorumpovat lidi, orky, gobliny anebo podobné. Dále bychom si mohli říct, kdo opět začal tenhle konflikt. Já vím, že už to probíral jiný velký youtuber, vlastně největší, který natáčí z lore z celé anglické scény, kterým je Nobel. Hello, ale tohle všechno jsou pouze teorie. A úplně všechno se může změnit. A proto si myslím, že je úplně zbytečné se ponořovat do těchto spekulací. I když, co se týče mě, já bych sám za sebe řekl, že agresivní stranou byla samozřejmě Aliance, jelikož dá, oni tam poslali jednotky a začali nelítostně vyvražďovat goblinské dělníky. Na druhou stranu neříkám, že Horda udělala dobrou věc, jelikož začali jenom tak těžit nějakou látku, která by mohla dát vlastně výhodu ve válce proti Alianci. A tím pádem alianční agrese má své odůvodnění. No, do tohle se už avšak nebudu ponořovat, jelikož jak jsem říkal, jsou to pouze spekulace a klidně na to můžeme natočit úplně odlišnou epizodu. Jenom jsem chtěl trošičku, víte co, rozvířit ty komentáře, které budu zase pod videem. A nebo víte co, úplně nejlepší bude, když řeknem, že za všechno můžou goblini. Ano, ani Aliance, ani Horda o ničem nevěděla, věděli vlastně o tom jenom goblini, kteří úplně všechno začali. A protože si chtěl Glivix vydělat, tak opět mezi Aliancí a Hordou rozpoutal válku. Na druhou stranu, hej, i válka vydělává, takže proč ne? Nikdo nemá rád gobliny. A vlastně gnomy. No, to bychom měli všechno pro dnešní rozbor. Kdyby vás samozřejmě ještě něco zajímalo, tak se můžete zeptat v komentářích, já vám na to samozřejmě odpovím, nebo se aspoň budu snažit. A myslím si, že je vhodný čas se vrhnout na outro. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý druhý den. Pokud se vám však nelíbilo, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit a nebo co vám točí příště. Takže já doufám, že se uvidíme příště a zatím...